Ten Mikýř je prostě suverénně nejzábavnější člověk na českém internetu. Já nechám lidi, co dělají na reakce, když tvoje reakce jsou desetkrát zábavnější. Humor je subjektivní, extrémně subjektivní. Někdo má, má radši, když. Hele, třeba když se podíváš na Facebook, ty nejpopulárnější reakční videa na Facebooku jsou, že vpravo nahoře. Je nějaký frajer s nebo nějaký kulturista, a ten se dívá na to video a dělá u toho. Mhm. Mm wow, to je crazy. Ha. Huh, OK, to jsem nevěděl. Mhm. Mm OK. A teďko to vezme a dá to dovnitř, jo. No jasný, aha. Hm, OK. Jo, že. Fakticky ty vole, to je prostě to, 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 to zrovna, zrovna prostě, to je doslova MG Fitman na kiku. To bych neřekl, MG, MG Fitman je hodně nahypovaný, když se podíváš třeba na jeho, na jeho komentování Clash of the Stars, tak je, tak je u toho super nahypený, jo. Ale že ty vole, zrovna ty reakční videá, to je takový specifický, to je takový specifický element, kde hromada lidí to má jenom jako prostě real series a dívají se na to video. Oni jenom potřebují si spustit to video, to, že tam někdo jako je, to je vlastně jenom jako takový, jako to, to je fakt jenom ten bílej šum. jenom naopak, takže vlastně jakoby... Vlastně, skoro bych až řekl, že snažit se dělat zajímavý reakce je kontraproduktivní. Pro ty lidi se na ně nedívají kvůli době. No my zase že ne na takovýhle běžný, který si jenom prostě potřebuje dát k jídlu a hlavně ty vlátě jde to video, ale je tam někdo jako se mnou. Ta základní parasociální touha, že se na to nedívám sám. No že to za 160, děkuju. Slušnej waffling, ale jediný, co jsem si z toho odnesl, je, že v sekci uzením supermarketu uvidím jenom diky reakčních kanálů. <laughs> já vidím u MG Fitmana mít nějaké nemrtvé reakce, jen když nadává desetiletým dětem ve fonku, že jsou určitě stream snipeři. O tom já nic nevím. O tom já nic nevím. Naposledy jsem kliknul na, na, MG Fitmana, tak tam měl rave party a la Ibisa, protože měl hype train. Že to je jenom pošlu s drahymu, Čum, kolik tam- no, Koukej tři jak tři rychle tam 500, je kekv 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 kekv! 500, kekv. jsme přes- jsme doslova přes, my jsme přespamovaný MG Fitmer na kýku. To je neuvěřitelný. Prohráváme kulturní válku v přímém přenosu. Připadám si jak Drake. Prakticky si připadám jak Drake. V skutečnosti jsem to- já jsem Drake. Já jsem psal milý Bobby Brown, přiznávám se. E Tak. A... Takže to. No takže, hele, moje, moje pointa, zrovna humor. Já třeba, hele, dva dny nebo tři dny zpátky jsem měl obrovský reality check. Když jsem skočil na Mikýřovu stránku a projel jsem asi měsíc Survivor klipů. V každém klipu, kde on hrál, kde on trolil, kde vyloženě, tak jsem vyrobil falešný balíček imunity. A víte, co je opravdová odvaha? Nefejkovat imunitu. Je to namazat se burákovým máslem a jít zazvonit na Karlose Vémolu. Mikýři, když ty posloucháš tuhle tu kmenovou radu, tak měl by si k tomu něco dodat. Co by to bylo? Uh, já bych chtěl říct jednu věc. V podstatě vzdát to v jakýkoliv moment survivora nebo si přiznat, že už člověk nemůže dál, tak podle mě není ta pravá odvaha. Ta pravá odvaha je namazat se burákovým máslem a jít na návštěvu ke Karlosovi Vémolovi protože tam je asi 40 věcí, co tě můžou sežrat. Díky. Já na to koukám a říkám si, děláš si... Měsíc hladový na ostrově a furt vaří. On prostě s ním nemůžeš mít nějakou reálnou konverzaci, protože on všechno je vtip, všechno prostě je jenom další grill a ty prostě lidi, co se s ním dokážou bavit, jsou lidi, co se přestřelují konstantně takhle. Jo, to je prostě... To je jako se bavit, to je jako se bavit s Lukášem, když jste na party, to, to prostě ty jedeš, ty jestli vaříš a tím se jako bavíš a testuješ ty vole tu polotovost toho druhého člověka, jo. Pak jdeš do komentářů a tam je, tam je, Jarka 50 let. Tak ten, ten síráček, ten mlíčňáček, my teda vůbec nepřijde zábavný, on to na tom ostrově vůbec nebere vážně. Říkám, je to reality show, ty on jediný ví když tam má vařit. Všichni ostatní tam jsou buď relativně nudný, nebo já jsem na chybí mi mojí follow, agutí, kabelky, já jedu domů. Vlajka z to bylo lepší. Chápeš A já normálně vidím a říkám si, ten Mikýř je prostě suverénně nejzábavnější člověk na českém internetu. Tím, jak je poutový, co dokáže instantně vytvořit. Dale, Nějaký jako celkem solidní prostě procento vtipů mine, ale to neznamená, že přestane střílet, kápeš? Ale i tak, jak je v tom Survivoru a tam se potkal s tou masou těch boomerů a běžných Čechů, ne těch lidí, co sledujou ty jeho videa na internetu, tak tam vidíš, že pro ně je absolutně nevtipnej. A víš proč? Oni vůbec nejsou na stejný intelektuální úrovni. On nebude vtipnej pro lidi, pro který doposud je pík všeho humoru i zer prostě, když mluví o cigánech na silvestrovském speciálu. Víš? To prostě to tam jako není, že jo. Takže já, já, fakticky, fakticky ty vole, humor je strašně subjektivní, extrémně subjektivní. A můžeš mít relativně velký jako rozptyl, jo. Máš prostě, můžeš mít jako vel, relativně velký jako rozptyl, třeba můžeš si užívat fekální humor, můžeš si užívat prcičky, ale zároveň se tlemit nějakýmu jako ty vole tomu existenčnímu postironickému jako youtuber nebo internetovému humoru. On je něco lepší než Izer, jako jo, no to je vlastně pravda. Čas, jako špatný příklad, to byl, tady, příklad. Je, to byl tady, špatný vás. příklad, jo. Ale hej. Třeba moje máma, moje máma, pro ní je nejvtipnější člověk na planetě, Štěpán Kozub. Prostě Kozub, Kozub, jenom, hele, já neironicky jsem vzal mobil s nějakým kozubovým skačem a dal jsem ho mámě a říkám, mami, podívej se, co kozub udělal. A já jsem vzal ten klip, kde kozub přijde a Ahoj kutí, ahoj kutí, je to dívitko Oštěravský a moje máma. No tak to ne, ne. On dělá, že je gay a že je blbej. No, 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 Vojto, Vojto, pošle mi další, ty kozubový reelsy. Já říkám, mami, mami, jako fakt, mami, je, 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 fakt jako prostě, če, ty vole, Aleš Štěpán, zub. on má fakt jako dobrý věci, on má dobrý storky, on má perfektní energii, ale dost často jsou jeho skeče takovýhle úplně primitivní, hraju retarda, hraju retarda jedna. hraju retarda dva. hraju retarda tři. hraju retarda 4, jo. A ty jsou takový underrated, ale pak má momenty, kdy on udělá perfektní story, všichni poslouchají, má perfektní zápal a to je fakt zábavný a ukazuje to, že to je chytrej, chytrej kluk, že to je výborný bavič a že to má perfektně zmáknutý to svoje publikum. Jenže, když opravdu znáš publikum a víš, co tě živí, tak to taky znamená, že ty víš, že oni mají občas radši ty jednodušší věci. Ondra Sokol tohle dělá perfektně. Ondra Sokol já si, já si, myslím, že Ondra Sokol si musí myslet o lidech, co sledují ty vole jeho pořady, že jsou úplný ale přesně ví, co chtějí. Takže on to odjede, ty lidi ho milujou, ty lidi ho žerou. A on přijde prostě domů a říká si, ty vole, kámo, tak jako to je neskutečný, vole, co prostě, to je neuvěřitelný. Ty by věděli, co já si o nich myslím. To je dostal babiš efekt, to mi nevím, to jako to. Jo, no, takže, je, hele, jak říkám, prostě humor a speciálně ještě u reakcí, jo, musíš brát v potaz, že hromada lidí chce jenom, aby si prostě pustil to s... video a oni k tomu měli nějaký audio šum na pozadí a nějaký chat. Jo. To samé je vlastně u gameplaye. Já nemůžu vynachválit Melichara za poslední rok, nebo více jak rok. Ale spousta lidí mi napíše, kámo, tak jsem zkusil toho Melichara, já ho nemůžu vystát. Já se přijdu podívat, jak hraje nějaký Far Cry. A jediný, co chci, je vzít pěst a narvat mu ji do držky, protože nezavře hubu. On dělá cokoliv, jenom, jenom nehraje tu hru. A to se mi vlastně psali i jako hodně mě. Takový jako, hoj to, když si točil let's play, tak se 40 minut soustředil na tu hru. Teď ty prostě, ty hraješ hru, během 10 minut ztratíš pozornost, musíš udělat nějaký, musíš najít nějaký YouTube video, abys udělal vtip a pak se vrátíš zpátky. A já říkám, jako jo, určitě, ale víš, jako prostě přece zapnout tu hru a hrát jí, dokáže jako každý streamer. Jenom někteří to dokážou fakt dobře, taky ty frajeři, co jsou dobrý ve všem, jako Spike a tohle Já zase jako prostě to sít sázím na tohle to. Na mě je Melichar moc intelektuální, klidně to přiznám. Hm? U Má Japučíno, no. Velký Japučíno. Fede byl hrál jednu dobu na streamu Lolko a v desáté minutě byl level 2 pod věží a pořád dělal storky. Klasik. <laughs> Mě baví Melichar, ale jeho gameplay je otřesný. Je se mnou něco zlé? Tohle jsem si doslova řekl já v roce 2012. Já kam kamo ten Melichar vypadá jako dobrý týpeček, aby s ním pokecal na Skypeu, ale každý jeho let's play dislike, to je absolutně strašný, jak hraje tu hru. To je nejhorší hráč na planetě. No, takže tak, no, takže, jako to, to, takže tak, prostě. Já prostě, já, za mě třeba upřímně, já jsem nikdy nepochopil, nikdy jsem nepochopil, jak jsem se dopí... Na, u těch let's to chápu, tam je fakt v main focus ta hra, u streamů já jsem nikdy nepochopil, jak jsem se já kdy dostal ty vole na první příčku. Mě to, mě to uniká, mě to reálně uniká, já to prostě nechápu. Ty máš hroty s Melicharem tři otazníky. Roky to já jsem rád, že jsem našel někoho, kdo je prostě, na koho jsem moc intelektuální, jak já, tak i ten Melichar, kdo je prostě mimo úplně, jo. Že víš, že Protože lidi chtěli českou verzi Forsena. to prostě uniká v tom, že já bych čekal, že nade mnou bude někdo, kdo má mnohem přístupnější ten humor. Takovej mnohem víc jako, mnohem víc, aby se chytnula i třeba moje máma nebo kucí z hospody. Což byl třeba ten Fety. Ten Fety na tohle byl perfektní. Jo? Ten, ten Fety byl perfektní. Dokud byl Fety jednička a my jsme byli nějaká alternativa k tomu, tak jsem to chápal. Tak jsem to přesně chápal. Ten si říkal, dobré, největší množství lidí má Tyler ten jeho humor, který dělá skvěle, který prostě ocení největší procento lidí, pak jsem tady já s nějakým svým vole sarkastickým, vole rádoby, acting, konstantní reference humorem, jo? A tak by to jako mělo být, co se týčí popularity. Pak se to jako vyměnilo a já tady sedím a říkám, OK, dobré, jak jsme se sem dostali? Jak jsme se sem dostali? Možná lidi podceňuješ. Jo, to je dost možný. Já třeba od roku 2020 mám pocit, že jste všichni... Ale pak vždycky je nějaká jedenáctá hodina a Dalbert sem napíše tajiles tu slohovku a já si řeknu, no tak to mě moje publikum je vtipnější jak já. <laughs> Fety se na to vykašlal, nikdo nenahradil. Já bych neřekl, že vykašlal je správný slovo, ty mentální problémy jsou závažná věc a speciálně u chlapů, kde se o tom prostě se to banalizuje a nemluví se o tom tolik a dost hrom, lidí to prostě odepíše jako kámu, měl by si být silnější, drž, chlap, vole, a to jako vytváří problém. Velký. Na mě je moc intelektuální i novby. <laughs> <laughs> takže tak, takže Hail tak, takže tak. Pojď tak. má hezky bousy, musíš si holit krk? Ne. Humor se mění, no, teletele tele už taky nejde. Čet, jako by sorry, ale teletele tele byl absolutní pík, jako je hlavanka, doteď to tady máme jako alert. Podle mě by měli vrátit teletele. Tele. Mm, ty máš dobrý referenční humor, ale odkazuješ s ním na věci, kterým nad se tolko lidí dostatečně nepřiblíží. Mrzí mě to, že se do toho nezapáje víc lidí. To je i ten melichár, to je přesně proto, si rozumím s melicharem. Melichár, ty vole. My jsme hráli tu cínkačku. Já se Hej, my jsme hráli tu cínkačku. A teď tam čármí skákala přes tři pasti. A Melichar, ty vole, když se na nich vysekala, tak Melichar jí řekl Ty vole, čármí Zendaya zvládnula v tom novém filmu dva a ty tady prostě děláš problém se třema, ne? A já opět říkám, to je Prostě, kdo tohle stu... řekne, vole, to je takový Já se tam, a já jsem tam tomu tlemil, říkám, ty ješ fakt <laughs> A on prostě z toho Discordu slyší, že ty vole, jsem to po... že jsem to pochopil, ne? A tak uznali, he hehehehe he. Ale Všichni ostatní, co tam byli, tak se buď moc soustředili, nebo vůbec nechápeli, o čem se jako mluví, že jo. A to, to, jsou ty věci, které já mám rád, že jo. Až to to jsem si jako to si užívám. To si jako užívám. Mimo to jako, samozřejmě tu jako klasickou energii, kterou ten Melichar má. Včera Melichar vypínal stream, tak se tam bičoval, ne? se tam byl a říká, hoši, dneska se omlouvám, že jsem tolik nemluvil, že jsem nejel tak rychle, ty vole, jo, prostě. Dneska, vole, dneska jsem neměl Japučíno. Dneska jsem jako i unavený, ty vole. A říkám, děláš si prdel, vole, prostě frajer tam bičuje za to, že neměl tolik energie a stejně tam měl větší Japučíno, než ty 98% lidí, který byli ten den live. Co je pravda na z tom klipu? Vy si jako myslíte, že mi tady můžete jen tak dát 69 korun dono? Bez toho, abyste mi řekli aspoň, pane? Tak bych vám chlusnul do toho vašeho hnusného ksichtu, Zatímco vy byste tady seděli, byste klečeli na kolenou vedle mě v mojí stream místnosti a lízali byste mi moje koleno. Čet, čet, kdo si to klipnul? Kdo si tohle klipnul a proč nad tím právě ten, ten, ten člověk teď edžuje? Diplomat Českého Twitche, politický znalec, expert, odborník. Tak pojďte. Jak to je daleko od sebe totiž. Sakra práce. No, takhle, tohle je Olomouc, ne? Tohle je Olomouc, takže tohle je Liberec. To jsou pardubice.